Od střední školy jsem toužil více zapojovat šedé buňky mozkové a spíš se živit mozkem a hlavou. Tady to byla jednoznačná volba. Práce jsem se zpočátku vůbec nebál, protože jsem v podobných obchodech dělal, ale tohle zase bylo něco nového a byla to vlastně hozená rukavice. Práce v tomto oboru je pro mě srdcová záležitost. Osobně si myslím, že pokud máte nástroje, které jsme dostali k dispozici, pokud máte produkt, kterému věříte a děláte ten obchod srdcem, tak se ty výsledky vždycky musí dostavit. Proč si vybrat Dům Realit? Protože v současné době na trhu, co se týče zázemí a nástrojů, které vám dá k dispozici, abyste mohli tuto práci provozovat, i když pro mě je to zábava, tak si myslím, že zatím nemá konkurenci a bude, doufám, trvat hodně dlouho, než ostatní budou dělat něco podobného, jako dělá Dům Realit.